věci. Hrozný. Jsem nestěl ani žádný, vole, výmluvy. A... Vím. Poslední, dělej. Už se vyblit. To je magor, vole, úplně. To je zajímavý. Ondro, co jsi dělal večer, že jsi takhle zaspal? Já? No. My jsme měli oslavu. Aha. To je vlastně první kulturista, jako profi kulturista u nás na kanále. Přemýšlím, jak jsme žádného profika tady neměli. Že mohli jste vidět, že jsme šli vlastně 30 opakování s lehkou váhou, pak jsme přešli na těžší váhu, kde jsme šli 15 opáček, teď jdeme vlastně třetí sérii, jdeme zase lehkou váhu, kde jsme lehce přidali, ještě jsme drželi jsme těch 30 opakování a jdeme zase přidat pak na těžkou, kde půjdeme zase těch 15. Jestli jsem to správně pochopil. Když vypili 400 vypavači, všechno ochcete, udělali jsme žádný nekroplí, všechno špatně, všechno hodně, jo? Ty proto tady ještě budu dalších 10 let možná, vole. Možná teda. Už to těžkne, už to bolí, už to pálí, jo? Už se potím. Zase 30, jo? Boží dobroto. Hej, nepoužiju trhačky, kamaráde. Opasek si nemůžu vzít. Však. Už jako by ty moje sponsor docela na šponě. Se nerozumíš. To není kde brát. Tato svalová výdrž mi tam chybí. Mně teda. Já jako nedělám běžně 30 páček. Maximálně 8-12. Takže tohle je fakt jako pro mě třeba hardcore, ale je to super. Mně nemůže chybět nic, co jsem tam nikdy neměl, takže já jako, když lidem řeknu, dám hodně opakování toto, si to spočítáš, tak to je 120 opakování s lehkou váhou a 60 těžší jako, to je dost. Jsem byl na závodech, zakladal jsem 230 na bench, 7 lidí za noc přišlo, proč tak málo? Já jsem byl dřív jako jistý cvičil silově, tak jsem taky jezdil třeba těžký dřepy, 5x5, a pak si jel super srdce třeba 5x10 vole mrtvoly. Víš, že si jel těžký dřepy a hned si jel 10 opakování na mrtvoly. Třeba v hrubě dávám větší pauky, větší to je kurva mají chodící panelák, vole. To je hrozně pičo. To je extrém.
Tak pojď. Co jsi nějaký špatně stavěnej, boj, ten Pepa, vole, není otrk vyšší, ne? Zaplať vám, že mám o 25 kg víc než kluci. No, o 40 víc než kuny. Tak těch jsem sám měl to být. Tak těch 70 kg mě zase tak nezabijí, víš co? Pauzy, série rychlý, zatím jako stíhám, když mám o 25 kg víc než ostatní, tak se držím. Tak mě tam všude přijde těch 25 kg, bych byl piči. Ještě vole šolichačky, vole. Vy můžete vidět zase tři způsoby technického provedení a tři úrovně toho provedení. Velmi lehce vypadající, velmi hezky vypadající a před smrtí vypadající. To už bude sranda. Pro tebe ne. Nebo, jakože jo, je to budeš mě jednoduchý zase. Pojď. No, půjdu, neboj, za chvíli. Vyrostu, chci vypadat jako Pepa Květa. Máš berserka. Čo? Co? Vole. To je hrozný, vole. A pomáhaj, jo? Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Ještě. Ještě tři. Raz. Dva. A tři. Teď pojďme jenom tady drobce. OK. Máš pupu. Máme. Máme jako. A už vyloženě, když chodím silovku, tak já chodím jako stroje a to v rámci nějaké aktivace, abych se nedokurvil. Ale pak hlavně tu práci mám s těma malýma váhama. Proto tohle je jako v vozovkách nejvíc podobný, co jezdím, tak... Ooh!
Teď lituji, že jsme se měli. Jak je, kámo? No to můžete vy, my jsme přijeli pozdě. To je ten trest, vole. Každě jsem přišel trest buď. Byl strašně rád, hledat. No? Byl strašně rád, hledat. Nebo odpálíš spodky, vole. Já už ho nemám rád. Dneska ho nechám. Ale nemíš před závada, ale tak si dělám až. To mám rád, vole, víš, že pak ještě přidáš, vole, to tě zase, vole. Ještě. Vyblit. To je poprvé, co jsem tě slyšel dělat takovýhle zvláštní zvuky při cvičení. Co se stalo? Já nechci si o tom mluvit. Ale nemůžu mluvit. Tak tohle bych teď ani neudělal. Těma pohledem zahádám. Je čas na intra workout. Jakoby spíš víc nahoru, jo? Jo, jo. Jo, jo, ok. Chápu. A pak jenom picák zajedeme prostě vole jednoručkama, to je stačí. Jasný. A to nejlepší nám je vytáčet jednoručky a klasický. Jak si řekneš, ale... Myslím, že mi to funguje, nevím. 17 kilama, tak... to vyházel, jako jsem úplně celý to předloktí, vole, jsem to tím úplně... Jaký předloktí, vole, jak... Hele, ten sůl trošku, ale... to má někdo jak ruku, vole, celou. Byl bych to na větších majtkojích. Vždycky si víš, jak ten flex Luis, ne? Flex, jak to vždycky dá to předloktí a úplně takovou bambičku dává, ty vole. Kdybych věděl, jak si nechám od mámy napsat tomu venku na tenhle trénink, vole. To je jako... To bych opakovaně neudělám ani za měsíc, vole. No, tam dá. Sto deset.
Můžete si všimnout, že tenhle fešák to má fakt rád, jako. Už 6-2 dnů bez pomoci. Si všimnout, že kdyby Pepa za mnou přišel a řekl, ať mu dám jako kapesný, tak bych mu dal i jako ty, co nemám, protože jako to je extrém. Kdybych tohle tušil, tak jsem šel spát už ve čtvrtek. Dal si jim, ale přišel a stával až dneska ráno. Já chci točit s Pepou Květoněm a Bunny. Já bych se rád přidal, říkám, tak výborně, to bude perfekt, vole. Jako, musím říct, že jsem rád, že tady seš, protože jinak bych tady chcípl s tím Pepou, vole. Hop! Dalej! Naše malé tajemství. Štěstí, tohle jsou docela věci, které jezdívám, takže ani zase tak zabíjící. Tak konečně někdo to chce dělat taky. Když to neděláme, to se mu nikdo nechce dělat. Co na to chceš říct? Tohle jste na závody, tak se šetří, chápeš. Jdu na závody koncem příštího roku, vole. Takže myslím, že Pepa to jezdí v podstatě, jak to jezdí Arnold. Doufám, že mu všichni napíšete do komentáře, že vole, vypadá, kde byl, ale že to dá špatně, vole. Je to na Pepovi vidět, takže že to dělá špatně, že jo? To opravdu, myslím, že z toho, co jsem viděl, tak... Pepa má tendenci občas po tréninku nohu zvracet, jo? Vracet. A mě trochu blbý i teď, vole. Že... Mě jako taky, vole. Víš, že cvičí tvrdě, cvičí, vole, dobře, a pak přijdeš s někým, který ti ukáže úplně nový level, a vlastně mě naznačí, jestli jsi močko.
Ale jestli si najde frajer, který tě prostě úplně rozjebe, vole. To z tebe udělá, vole, chcanku, vole. Vole, jako... Hele, jsem si mě trénu jako dost tvrdě, no, ale... Takhle tvrdě netrénu. Zhodnotili jsme si, že Pepa se nudí, kdyby jsme tady nebyli, tak už to má dávno hotový. Jo, tak poprosíme jenom my spodím. A tak můžeš vidět, Pepa je vyloženě v svém komfortu. My spodím chcípáme. Jo, jako... Já jsem dneska ani nestihl brečet, tak to bylo rychlý. Jsem nestihl ani žádný, vole, výmluvy. A... Vím. Přesně teď o tom mluvím. Ugh!
poslední, dělej, dělej. No. To mě ještě nikdo za moji kariéru nesprznil. Skoro v suchým triku, viď? No. No, no, no. Tady si představím, že třeba červenec, 35 venku. Já spíš chcem ještě mě ukončit kariéru, když to vidím. To byl asi nejvíc nechutný, co jsem pak kdy absolvoval. Já? Jo, jo. Jako... Pro Pepu je to denní chaba. Pepa se vylužil, že s náma rodil. Byl vědět, že my Pepu brzdíme. No, on by to měl daleko. Je to dobré. Ty si předtvrzuješ, čím blíž se k závadu, že jo? Mhm. Je ta... Ta agresivita, no. Je šílený, vlastně ty máš ty závody za dva, tři týdny? Dva týdny. A pořád máš jako neskutečnou sílu. To bylo taky, co, abych ty vaše váhy nezvedl, víš, ale tím, jak jsme... A tak to je tím, že děláme jako každý něco jiného, ale tu vydrž a ty počty opakování, to je šílený. Jo, já to vyhlásu furt i v tom závěru se snažím tam držet ty těžké váhy, jo, prostě to tam nahulit, prostě třeba 6, 8 opakování, ale fakt těžké a to ti podle mě drží jako tu svalovou hmotu a dělá ti to furt to tvrdost, ten agresivní trénink a ne prostě, že jedeš. Můžeš rychlosti říct na kameru, jak jsi udělal ty zadní delty, co máš? Ale zadní delty se udělal tak, že jsem cvičil na píču záda a všechno se rval zadním deltem, no. Takže vlastně mě záda mě naučil cvičit až to máš. Takže vlastně ani nejezdíš izolovaně, zadky ramen. Ale já jsem to musel úplně přestat cvičit, protože mi tak extrémně rostly, že by mi to prostě hyzdilo už ty záda. Tak jestli se mi letos v přípravě jeli, no. A jakoby jedu tlaky za hlavu, tak tam je jedeš, viď, ale... Trošku pak bude ukázat nějaký nový pózy. Pozadu, ale... Pořád je tady ještě jedno eso, že si sundám to tečko já, ale rozumíš? Je to. Mně se stačí si pohodit kupy, vole. A teď jedeme bomby! Bomby! Dámy a pánové, tohle je závěr dnešního videa. Mohli jste vidět brutální bomby v podání Pepy Květoně. Doprovodu pod jménem a mnou. A Pepa se chystá na závody, takže my mu budeme držet palce, ať se dobře umístí, ať se všechno podaří, jak má. A Pepo, já ti moc děkuju za tvůj čas. Já děkuju. Díky moc, bylo to trénink. Díky za trénink. Něco na závěr, ještě chcete někdo podělit? Cvičte a makejte. Ale zvíšte pičoviny. My jsme si teď mysleli, že třeba cvičíme dobře a tvrdě, už si to nemyslíme. Díky za reality check. Já už si nemyslím nic. Dejte se, čau. Co počne to? Ty vole, vážitě to vůbec? Co se to děje?